شاوي عصم كرم في تاريخنا A já jsem Karolina Trávničková. A vítáme vás u pravidelného podcastu Outsider a Insider. A dneska to bude plný informací. To jo, hlavně, to, já jsem dneska nemohla vstát vůbec ráno, to bylo strašný, takže to, jako to je první zásadní informace. A to jsem třeba říkal, Karolína, zítra můžeš přijít do práce až po poradě. No a právě proto jsem pak posouvala ty budíky o těch pět minut asi poslední hodinu, no takže, ale, ale jsem tady. Dneska bych navázala na to, co jsme řešili podle mě mi minulý týden a to je Carlos Alela, protože jo. Si Karlo se vyzvedla na letiště. To bylo velký překvapení. My jsme tady vlastně no. řešili. Hmm. Jak by ten přílet měl vypadat? No, a počkej, ale teď mi řekni, uh, protože já vlastně jsem se na to i ptala včera někoho v redakci a taky nevěděli. Uh, dorazili teda oni spolu nakonec, Karlo s tou Larou ne, nebo přijeli ta larva zvlášť. No, tam vlastně jako nebyla. Všichni to. Čekali, že tam přiletí, byli tam. Měli ji jako, v kufru. Uh, ví, kde byla Lara. <laughs> uh, oni uh, Stále Karlo stvrdí, že ji jako, že nezná, mm -hmm. což uh, můžeme si o tom myslet cokoliv, ale zajímavé bylo, že tam byla Lela, přijela si pro něj na letiště a byla tam strašně nervózní vlastně. Jako, a tam byla domluvená s... Uh, vás tam přivedla i novináře s přáteliny. Fakt? Jako aby rovnou dali na letišti rozhovor, jak je ten jejich vztah zalitý slunce. No a co kdyby byl v vylesní a tam budou ty novináři? Jako že? já mám informace, že ten Carlos byl jako přímo z místa, o čem se nám jako byl, já jsem nebyl, byl tam náš kolega, mm -hmm. že vlastně ten ta Lela byla jako strašně nervózní, ta ho chtěla vyhnat z letiště, z letištní haly a její kamarádky našemu redaktorovi říkali, že to je soukromá akce, tak jsme to moc nepochopili, jak to vlastně jako mysleli. Soukromá akce, akce na letišti. pro reál, <laughs> <halu> si <soukromě. laughs> pak, pak šli do Vipka. <laughs> to víš, <laughs> přiletěli tyjo, český hasiči z Turecka a, a Carlos, tyjo, Carlos z Tajska. Uh, pak, pak šli přes Vipko. Blesi jako vtipně všiml, že Carlos má na sobě stejný tričko, jako měl na sobě, když se procházel s Larou tajskými ulicemi. Tak to se bylo tak jako vtipný, to je ale různy. teďka zase jde taky to jako, že velká láska, šťastná rodina. Jo, postování, postování na, Instagramu, na Instagramu, pejskové a se koušou, děti se koupou Já jim to vlastně tak. jako přeju a doufám, že to takhle vlastně jako bude zalitý sluncem. Až do kon, další nevěry až, a pak to také znova bude. Až do další až ten... jako další jako kauzy, že jo? Protože to jako nevěra tam jako není prokazatelná. Jo, takhle, do další tam, kauzy. No každopádně jako si na tom ruce, je, ale... jako, že vlastně jako šli spolu, uh, nikdo je při nevěře nenačapal. Hmm. Tam jako v podstatě, kdyby on řekl, jak jsme už tady říkali, ano, známý, jako je to tady jako... Holka mýho to, o, kamaráda. Holka kamaráda, potkali jsme ji tady, tak s náma šla, protože se známe, nemám s ní společně, tak je to čistší, než tvrdit, že vlastně jako nevím, kdo to je, když jsou k tomu jako důkazy, že se jako no, znají. A ale ona vlastně tak... se taky nějak k tomu vyjadřovala, taky to bylo takový trošku zmatený. No, to bylo taky zmatený, že neví, co má říct, myslím, no. že tam bylo jako takhle v kostce, jako no. parafrázuju. Nevím, co k tomu mám říct, jestli tohle A to tamto. mi řekni, já vím, že už jsme se u toho nechtěli jako zdržovat, ale to on ty holky není schopný nabrýfovat, teď mu přece musí být jasný, tak on že není schopný nabrýfovat ani sám sebe. <laughs> to je pravda. Tak jak můžeš nabrýfovat někoho, <laughs> ještě, že sebe. on má tu lelu, jako. Ta je držák, jako já. No. Ta nakonec jsem, jako jsem prostě... Jako lituju, ale ona je vlastně jako taková ideální manželka pro něj. Protože ta ho podrží ve všem. Když ho hmm. podrží jako s tou rikou, kde ty důkazy byly fakt jako prokazatelné. Hmm. tak ho prostě podrží už jako navždy. Hmm. Teď, já si pamatuju, a to není nic, co bychom si tady teďka vycucali, Lela, to je pár měsíců zpátky, možná rok zpátky, e, sama řekla, že ji Carlos u nich doma napadl a zavolala na ní policii. Mm -hmm. Odstěhovala se s dětma mm -hmm. a dva dny na to byla zpátky. Byla Zase zpátky. Vlastně doma to si pamatuju, tvrdila, že jsme tenkrát řešili. že no. se to nestalo. A že vlastně jako je vše zalité sluncem. A ještě jsem mu sama omluvila, že se mm -hmm. takže, takže... že jsem byla tak nešikovná. No, takže vlastně jako... <laughs> tam, Ale tak. Prostě každý to, to má prostě doma daný. jinak, že jo. No kromě, že jo, Lely a Karlose, což je takový jako věčný usmíření, tak další velký usmíření bylo mezi Gelemovou a Slováčkem, že jo. Teďka. A to nikdo to nečekal, jako to... že jo. To ne... Já jsem z toho úplně v šoku. Jako. Já taky a podle mě nejvíc šoku je z toho dáda, která už si myslela, že tady jako lidský dilemový se zbavila. Jako a... dáda si musela na to dát panáka, podle mě. Jako no, no, Felix říká, že myslím, že to bylo u nás článku, Dával, jsme s ní dělali rozhovor, že dáda je ve svém světě, že ale až se jako probere, tak mu asi vynadá. <laughs> on už je na to prostě předem připravený. On je na to předem jo, připravený, prostě připravený, že vlastně jako to nějak sklopí dopadne. Sklopí uši a prostě dáda mu vina, dá mu vynadá a za to bude jako dobrý. Za to bude dobrý, ale vlastně ten jejich rozchod s tou Gelemovou hmm. byl tak drsný, že jsem to no ani právě. nečekal já. Jako já jsem to taky nečekal, že by se mohli špínu takhle. Prostě, no, proto, ale to by si řekla tak jako dobrý, ona fajn, už to jako není žádná úplná mladice, mohla by mít rozum, ale jako u něj bych si řekla úplně, jako že se bude třeba distancovat od nějakých takovejhle veřejných oni se prostě tehdy rozešli prohlášení. Stylem. A oni byli jak dva puberťáci na základce. Oni se jako. tady rozešli stylem, že se potkali někde v centru u notáře a mm. podepsali, že si navzájem nic nedluží, což si jako Lucka takhle vlastně jako Zajištila. Což není levná záležitost, to jsem teďka při rozvodu <laughs> taky zjistila. <laughs> ale Luska se takhle ale pojistila, vlastně jako, že po ní Felix nebude chtít peníze, který do ní jako investoval mm -hmm. za těch sedm let vlastně života nebo vztahu. včetně mm. Dáda nám nejednou vlastně jako novinářům říká, že Felix jí platí nájem a vlastně jako všechno možný. Mm. To, a že to platí ze společných peněz, mm. tak tam musí prohučet prostě 100 tisíce možná miliony mm. vlastně jako e, za ludzku, že jo, Gelemovou. Takže ona Je se podle mě bála, že no, to bude chtít zpátky bude muset vracet, což jako by bylo docela zajímavý. Ale to Felix jo, ale to přece potkal. nemá žádný, jako, to by nedokázala nikdy, ne? Nějak, jako, víš On by co? to asi nedokázal, no. jako, že to Nebo jako... jako... by takhle, on by to nedokázal, to by jako bylo nepožadovatelný zpátky, ne? Tak nikdy to nevíš, to. nikdy nevíš, vlastně, hmm. jak to tam mají, ale je to vtipný, že se rozešli takhle vlastně, jako na ostříno, že jako a Felix vlastně toho málem to... Felix jí volá a přejí je vlastně, jako, všechno nejlepší k výstavě a že moje líto, že tam není. Hmm. Jako za mě to bylo překvapení vlastně toho týdne. Hmm, hmm. Když Ale ne, zase poučit, když... odpouštět se má. Odpouštět se má, já si nemyslím, že by se dali dohromady. Hmm. Já si myslím, že ona už je dávno někde jinde a myslím, že tehdy se dokonce psalo, že ona si začala nebo měla, ono to začalo tím, že ona se stýkala s nějakým jiným pracháčem. Jo, jo, s nějakým, nějakým podnikatelem. Jo, jo, nějakým mladším. Jo, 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 no, a to jo, jo. jako Felix se strašně naštvalo, že jo. Oni se rozešli nejdřív jako v pohodě hmm. a pak on zjistil, že ona má že někoho ona někde jiného. A, a že už během a... toho, co spolu byli nějak, ona už se no, s ním výdala. A šák to nedal, že to no, jo. To jeho ego prostě to neuneslo. A začal a na ní si... plivat špínu, že jo. Co jako... si myslel? Jako no úplně tak si myslel, jako... že asi jako tady jako playboy všech Playboyů on je takový jako mlsnej kocour, že prostě on je na naše redaktorky, když jako dělá jako nikdy rozhovor. Nejenom tak... na naše na redaktorky, na všechny redaktorky, redaktorky. světa. <laughs> takový, takový jako uh, rukáš má trálka. Jo, to jo, ale zase jako na druhou stranu musím říct, jako že je milé, jako on to prostě, on má, takový charisma. nějaký svoje, to úplně jako nevím, je to jako charisma tady tohle. Nechala cito, by to, se ale od Felixe? To jako, ne, ale to. myslím si, že dříve to s těma ženskýma fakt uměl a tak zapomněl, že dadu. ze stárnul. Jako, zbalil dádu. Že on jako, prostě to má jako takový to, že on je takovej ten gentleman a tohle a jako, že to s těma ženskýma umí. A Akorát zapomněl, že je mu 80, 80, ne? Nebo letos mu bude 80. Letos bude 80. s těma ženskýma musí zbalil dádu. Jako to s neuměl s on nikdy ne byl hezký. Hmm. To si řekněme, on prostě jako nikdy nebyl hezký. Můj pár prostě barn ze Simpsonu. Jasně, prostě... a takovýhle ale... chlapi to potom musí umět dohnat jinde. Ale Dáda byla krásná. Hmm. Prostě Dáda byla prostě krásná hmm. ženská a jemu se podařilo jí zbalit. Takže hmm. on to ženského muselo umět. Hmm. Ale taky on jak to uměl, tak dádě nikdy nebyl věrnej. Dáda se s ním no musela jasný. prožít svoje v podstatě. No to, to asi, kdyby si tak... neprožila svoje, tak to nedopadne No, to je jak, jak to dopadlo? Chudinka. Ale... To je potělela. Jako to taky jako. Dá, dá. No to můžeme si můžeme Hele, můžeme to... uvidíme, jak to uvidíme je, co si tady řekneme za 10-15 let 15 let. <laughs> let. Jako doufáme, že outsider a insider bude za 10-15 let. <laughs> Samozřejmě, že jo, to je jasný. Ale jak to jsem řeší. říkal, že hrdinkou vlastně jako uh, tohoto týdne je vlastně jako uh, ta gelema, která se usměla, ale tak si myslím, že ne. Hmm. Jako hrdinko je můj nejspíš za mě je dcera Katky, narkomanky Katky, Tereza. Protože vlastně minulý týden v úterý běžel dokument, dokument. od uh, mm -hmm. Heleny Češtíkový, Katka. A vlastně na základě toho jsme objevili u nás v redakci TikTok Terezy Bradáčový. Mm -hmm. Což je její dcera. Kolik je, jí dcera je? Teďka 15. 15 je. Hmm. A Vlastně ona jako by z ty své mamince z oka vypadla. Hmm. Jsou, neví, a tak ona katka bývala krásná. krásná holka, a Ta dcera je jako... taky krásná. A to je prostě strašně jako smutný tady to protože prostě bohužel jako. A ona teďka dala rozhovor Expressu hmm. a vlastně tam o té mámě mluví a vlastně jí říká, že jí nepovažuje za mámo, hmm. že ji považuje za prostě nějaký jako příbuzný, jo. a pro něj máma prostě babička, která ji vychovávala Ale víš, to je logické, jak by ji mohla považovat za mámu. Ona vlastně jako asi už úplně jako miminko, ne, jí ta babička nějak adoptovala, že jo. jo. a půl, ona a tam, rok a půl byla s tou katkou, jo. Myslím, že nějak, nevím, jestli nebá v koji hmm. já jsem si myslím, jo, že ten jo. příběh jako takhle jako hmm. úplně do neznám, ale babička se o ní starala, vyrostla z ní, krásná, vlastně mladá, sečná. Hmm. Na TikToku točí videa, je z ní hmm. docela jako hvězda, točí tam jako zábavný videa. A říká, že vlastně jako nechce dopadnout jako máma a nedopadne jako máma. Že? No Není to jako... je jasný. Jako ono se samozřejmě uh, říká, že uh, jistý prostě sklony prej dědičný jako k závislostem jsou. Ale zase na druhou stranu, když máš jako až takhle odstrašující případ, tak si myslím, jakože fakt, uh, Já si myslím že fakt, že tady to je prostě strašně jako zklamat. To... Protože ono no to... tak dokonce historicky se řešilo, že i máma nebo ta katka si chtěla Terezu jako vzít k sobě, mm -hmm. ale ona nevydržá čistá. No a to jasně. musí být neskutečný zklamání pro to dítě, které chce být třeba s mámou, mm -hmm. ale ta máma nevydrží prostě jako bez drog, mm -hmm. jako ani jako den. No. Dva, jako, takže já si myslím, že tam. Tak ona nevydrží ani od... detox, ne? No. Tak Katka, to je nějaký tři týdny, asi. Tam ty ten odpor těm drogám musí být velký, jako mm. ze strany té Terezy. Což a je bude zvědavý vlastně, Jsem zvědavý, jak to vlastně s ní dopadne, protože tak takhle vždycky rozdává rozhovory, je hvězdou TikToku, tak si umím představit, že by vlastně mohla do toho showbiznesu. No, a hlavně by Bacha, já, no, já si businessu. umím představit hlavně jednu věc. Ve chvíli, kdy se Tereza také proslaví, a bude tak. nějak zajímavá, tak asi maminka naběhne. A táta taky. Tato taky že to, a táta taky. Myslím, že ona a i toho, i máma to myslím, že je v, tom v tomhle tom velký riziko, že oni si rychle vzpomenou, že Tereza je. Věčili kdy ta, prostě to, ale ta tak holka to potom myslím, je že na toho, protože říká, že se teďka stará o babičku, která už jako 15 e, letý to nemáš srovnaný. Ale jako jasně, chápu, jako jak to jsou myslíš. jsou 15 ty děti, a jsou 15letí hmm. děti jako jo. Jo. To je vlastně jako, já si myslím, že ona není obyčejná 15letá hmm. holka, prostě která by rozuměla hmm. prostě hmm. bez nějakých jako na už nějaký hmm. jako nějakou minulost má. Hmm. A myslím si, že to bude mít jako srovnaný v hlavě jako že ta i babička i podle mě jako dala je to co, určitě, ale hlavně asi jako i vidíš, uh, co prostě ten herák jako s člověkem udělá, protože jako, jako mě překvapuje, ta katka že tak katka jako je. téměř k nepoznání. Jako mě tak že Feťa, žije, ty jako, jsou zdraví, že jo. Jako, že vlastně Oni jako, něco nechytnou. Jako tolik let bereš vlastně drogy. Hmm. Já si pamatuju, že poprvé jsem dokument Katka viděl na základní škole, hmm. myslím, že mi bylo 12. Tehdy se to hmm. běželo. Dneska mi je skoro 38 a Katka furt žije, jako, hmm. jo, to je prostě jako... Jo, tak jako jsou, že lidi, kteří na tom vydrží jako prostě dlouho, protože je pro ně vlastně možná jako větší riziko potom úplně přestat a vyabstinovat, protože potom, když budou mít nějaký relaps, tak se přešlehnou hned, nebo to jsem slyšela v nějakém dokumentu. Tohle. Ne, vlastní zkušenost. Ne, je to vlastní zkušenost, ale uh, koukám občas na dokumenty. Koukáš na hezké dokumenty. Na hez, pouze na hezké dokumenty. A ty jsi byla o víkendu, ať se nebavíme jenom o takových jako depresivní věci, když byla o víkendu na koncertě Honzi Bendiga. Jo, a to bylo dobrý. Hele, čověče, to byla Matějská v, v tom, ve Fóru Karli, Ne, fakt to bylo skvělé. No, Matějská začíná v sobotu. No, začíná v sobotu a jakmile se to, že tak se všichni přemístili do Fóra Karli, Ne, fakt to bylo narvaný, bylo to prostě, mělo to jako atmosféru, protože prostě, jako samozřejmě víme, že Honza Bendík se uh, ke svým kořenům hlásí velmi otevřeně a podle toho tam taky uh, ta návštěvnost jako byla a vlastně v té uh, romské komunitě on je velmi populární. Myslím si, že mnohem víc než vlastně uh, mezi, mezi ostatními. Já se nebál říct, že on je taky jako Gypsy King aktuální. Jo, jo, jo. jo. Jako, a, fakt... a, to, a prostě jako ty lidi fakt, jako bylo, mělo to skvělou atmosféru. Fakt lidi se bavili. Zazněly tam prostě i romský písničky nějaký, prostě jak ty romský rytmy, bylo to super, bylo to fakt super, ohně byly, Micha Michal k dal... modelu. No Michal super. David mu tam dal rukavici podepsanou Michael jo, Jacksona jo, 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 z nějakého jo. koncertu, což… To je jako dárek jako blázen, a on vlastně to měl celý jako laděný jako do Michael Jacksona, že on měl i ten kostým takové a různý pohyby, které... Mě to vlastně strašně baví, typický protože... Typický pro Michaela. Když jsem se bavil s jeho partnerem, s Lukášem, mm -hmm. tak ten mi říkal, že se dával dal dohromady s Honzou před no. mnoha, mnoha lety. Tak k němu Honza přijel v Praze, vlastně on někde bydlel a přijel za ním s jednou taškou. Mm -hmm. A že neměl žádnou kariéru a žádný peníze. Mm -hmm. A že ty kluci vlastně spolu... To vybudovali z nuly, mm -hmm. tu kariéru. A dneska je z Honzy vlastně jako celebrita, vlastně jako první mm -hmm. kategorie. že. A oni uh, hlavní jako, jako. Měl tam Leoše Mareše, mm -hmm. byl tam s Monikou Bagarovou a Marketovou. A s těma se zná ze A, tam a spolu pak byli. samozřejmě tam jeho brácha Marcel tam vystupoval, plus ještě nějaký ty. Uh, zpěvačky, který já třeba osobně se přiznám, že tolik neznám, ale v komunitě vlastně jako, jeho je, jsou určitě jako známí. To vlastně baví, že vlastně kluci to z nuly vytáhli no. takhle a že další jejich cíle samozřejmě auto arena, že jako, což hmm. si umím představit. To si umím představit. Že by to vlastně tak on jezdí koncertovat do zahraničí. Jako. On je to... v Anglii, no. jestli se nepletu. Je, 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 je. A on říkal, Lukáš, že když on uděl, oni udělají merch, hmm. tak vlastně jako během pár hodin je to vyprodaný, hmm. prostě, protože ty jeho fanoušci to chtějí, prostě jak skoupí hmm. úplně všechno, on fakt jako tu základnu má pevnou hmm. jako a velkou. Takže jo, já brus... myslím, že on je jako velký, velká inspirace pro spoustu Jako těch jako dětí, kdy. A... Lukáš a Honza odhalovali zadky v Karlových Varech v <laughs> tak to už je dávno Partistanu, pryč. <laughs> aby na sebe upozornili. Tak ty doby jsou už dávno precyt. Určitě. A dneska už jako můžeme říct, že fakt jako Honza je jeden z nejúspěšnějších českých zpěváků hmm, tady. Hmm, určitě. A zvědavý, já, já budu třeba zvědavý, jak až, až kam to dosáhne. No to a... já jsem taky zvědavá. Každopádně jako ten koncert byl fakt velkolepý, jako velkolepý je vidět, že prostě uh, až do chce konce. přesáhnout uh, přesáhnout uh, ty, jako nějaký český hranice, že fakt jako tam ta inspirace tím zahraničím podle mě je velká. Tak se nechám se kapit, až kam to dosáh dotáhne. No. A pak si o tom řekneme zase. Jo, to tak zase <laughs> tak příště... já běžím na akci teďka. A já jdu šéfovat. <laughs> <laughs> zase příště u Outsidera. A Insidera.